Vítejte u 36. epizody Konopného podcastu. Dnešní podcast je o tom, proč je číslo 420 spojováno s konopím s marihuanou. Dneska je totiž 20. dubna a tenhle den je považovaný za mezárodní den konopí. A proč tomu tak je? Teorie je hned několik a já vám dneska odvyprávím ty méně zajímavý, ty více zajímavý a i tu, která je podle mě pravdivá. Takže poslouchejte až do konce. Ahoj, posloucháte konopný podcast věnovaný pěstování a dalším zajímavostem ze světa konopí. Já se jmenuji Josef Krejčík a jako mistr koze publiku knížka a články na tohle téma už od roku 2010. Přeju vám příjemný poslech. Ještě než začnu, tak vás chci pozvat na konopný veletrh Konopex, který se koná tenhle víkend od 21. do 23. dubna v trojhalí Karolina v Ostravě. Já se tam budu pohybovat celou sobotu a večer od 6 mám přednášku o rozdílu tlaku pár a e, řízení e, růstu rostlin, jejich morfologie, jak to udělat, aby nebyly moc vysoké nebo aby nebyly naopak moc nízké, eventuálně jak reagovat na to, když se nám něco takového děje a chceme to nějakým způsobem změnit. Budu rád, když se na Konobexu potkáme, jak jsem řekl, já tam budu celou sobotu, v neděli už pravděpodobně budu pryč a zítra přijedu, v pátek přijedu, později večer. Chci ještě předtím, než budu pokračovat, poděkovat všem, kdo mě podporují na platformě piki.cz. Kromě bezplatného obsahu, který je dostupný jak v podcastových aplikacích, tak na YouTube, jsou na piki.cz i některé prémiové díly, které na YouTube ani na podcastu zdarma přístupné nebyly předplatné na tom, na tom PIKy měsíční stojí 119 korun, ale je možné některé ty díly, které jsou v placené verzi, si koupit samostatně. Většinou stojí 50 korun. Je tam třeba zajímavá reportáž z, výrobu, z výroby klonů in vitro z Vídně. Je tam třeba něco o tom, jak správně uskladnit konopí a tak pár, prostě videí, které jsou v placené sekci. Těch videí bude tady v té sekci přibývat. Je to vlastně forma, předplatitelé vlastně podporují další vznikání dalších dílů konopného podcastu a taky se dozví něco málo navíc. Ty náklady na ten podcast samozřejmě nějaký jsou, člověk potřebuje techniku a takovýhle věci, ale s tím vás budu zatěžovat. Každopádně podpořit mě můžete i tím, že si koupíte některou z mých knih nebo kvalitní CBD které najdete na www.pistova.cz. Nově jsem zařadil doručování prostřednictvím zásilkovny, což hodně lidí chtělo, tak jsem to přidal. No a jestli se vám nechce přispívat vůbec nic, tak bude super, když aspoň začnete odebírat můj YouTube kanál nebo mě začnete sledovat na sociálních sítích, na Facebooku, na Instagramu, taky můžete komentovat starší díly, novější díly, sdílet a říkat o tom svým přátelům, to je vlastně taky taková forma podpory, šířit vlastně to, že ten podcast existuje, a i můj YouTube kanál a sociální sítě, když budete sdílet, bude to taky super. No ale teďka už se dostanu k tomu, proč je číslo 420 spojováno s konopím a proč se 20. duben stal Mezinárodním dnem konopí. Celá tahle akce se rozšířila z Ameriky a v Americe píšou datum trošku jinak než ve většině zem, ostatních zemí světa. Zatímco my třeba píšeme když je 20. dubna, tak my napíšeme 20 Tak Američani hodně často používají formát, kdy jako první uvádí Měsíc a potom až teprve číslo dne. Takže. 20. dubna 24. je u nich 4 20 nebo 4 pomlčka 20 a ta odsud vlastně pochází to číslo nebo ten, to spojení toho dubna, toho 20. dubna a toho konopí. A tímhle se dostáváme k teorii, proč se vlastně to číslo 420 s konopím spojuje tak tímhle tím toho datumu se dostáváme k teoriím, které jsou spojené s těmi datumy. Takže jedna z teorií je, že 420 znamená datum narození Adolfa Hitlera. No, to je sice pravda, že ten se narodil 20. dubna, ale s konopím to nemá nic společného. Což je možná škoda, protože kdyby to s konopím něco společného mělo, tak třeba by nemusela být druhá světová válka, protože kdyby Adolf třeba kouřil trávu, tak by e, měl třeba jiné myšlenky, než, než, rozšiřovat německé impérium a e, dobývat podmanici celý svět. Ale bohužel, co tak vím, tam spíš jeli perník, takže, takže to dopadlo trošku jinak. No ale také není třeba zapomínat na to, že kromě Adolfa se 4. dubna narodilo taky spousta jiných osobností. Třeba modelka herečka Carmen Electra, to si dovedu představit, třeba, že si někdy v životě John dala. Pak česká teniska, ne tolik známá, pro všechny Lenka Němečková a nebo první francouzský prezident Napoleon III, což byl syn Napoleona Bonaparte. No a jedno si myslím, že je poměrně jistý, že ani kvůli jednomu z těch jmenovaných se Mezárodní den konopí 20. dubna neslaví. Takže tudy cesta asi nepovede. Poměrně rozšířenou domněnkou, proč se jako mezinárodní den konopí slaví právě 20. dubna, je mýtus, že v tenhle den umřel Bob Marley, nebo že se narodil Bob Marley. Prosím vás, nemá to s Bobem Marleym nic společného. Tahle ikona reggae music, asi nejznámější rastafariána na světě, se narodil 6. února 1945. Takže v únoru, a umřel 11. května 1981. Bohužel mu bylo jenom 36 let. Dostala ho rakovina kůže, se tomu říká melanom, ale určitě se najde spousta lidí, kteří vám budou tvrdit, že ho unesli mimozemšťani, nebo že ho zabila americká vláda, a spoustu dalších teorií konspiračních, ale každopádně to nemění nic na tom, že ani datum jeho narození, ani datum jeho úmrtí nemá nic společného s konopím, přestože konopí a Bob Marley jsou rozhodně slova, které, které patří do jedné věty a myslím, že spousta lidí si to s ním spojí. Já se s ním spojím skvělou muziku, která mi prostě hodně bavila v určitý fázi mého života a dodneška si rád některé ty jeho songy poslechnu, je to prostě pohodička, kterou, která se skvěle hodí třeba na oslavu mezinárodního dne konopí. Další teorie, je taky vlastně blízko jednomu muzikantovi, a ten se jmenuje Bob Dylan. A ten složil písničku, která se jmenuje Rainy Day Woman Number 12 and 35, což je takový složitý název. Nicméně, v té písničce se zpívá Everybody must get stoned, což se dá volně přiložit takové, že všichni se musí zhulit. Já jsem pátral potom, jestli ta písnička opravdu je o hulení, protože to slovo stone se tam, a stone se tam objevuje poměrně často, ale, ale ten význam není, nemá přímou linku s užíváním konopí a našel jsem vysvětlení přímo Boba Dylana, který se píše, že to je spíš o tom, že tě sejmou, když jdeš proti proudu a ne o tom, že by se, že by se měli všichni zhulit. No nicméně Příznivci konopí a každý, kdo používá slovo stone ve spojení s tím být skouřený, opilý, zduněný, jak už tomu budete říkat, jak chcete, tak tenhle význam to slovo má a samozřejmě ten refrén si určitě pobrukuje ne jeden kuřák marihuany, který, který zná tuhle tu písničku. Ale proč by měla být tahle ta písnička spojená zrovna s číslem 420, je, je na snadě. Ten název má v sobě dvě čísli, čísli, čísla 12 a 35. A když si vezmete kalkulačku nebo kousek papíru a spočtete 12 x 35, tak vám jde co? Vyjde vám 420. A vlastně máte písničku, vím, vím, názvu, jsou čísla, které když vynásobíte, mají dohromady 420 a zpívá se tam Everybody must get stoned. Najděte si tu písničku, je to taková pohodička taky, takže, takže taky se hodí tomu poslechu, zrovna ten, ten uh, Mezinárodní den konopí. No a je to zase další teorie, nicméně sám Bob Dylan popírá, že by to s konopí mělo co společného. Takže, jestli se to rozšířilo odsud, je to, je to jedna z těch pravděpodobnějších historiek, ale podle mého názoru to není úplně ta správná. Uh, Dočetl jsem se taky, že 420 znamená den, kdy na Zemi přistál první mimozemšťan. Já jsem tam nezjistil, od kterého dne se to počítá. Jestli je to 420. den od narození Krista, jestli je to 420. den od vzniku Země koule, nebo jestli je to 420. den od vzniku celého vesmíru. To jsem se nedočet, ale stejně si myslím, že je to hovadina. A Další domněnka tvrdí, že kód 420 používala kalifornská policie a taky newyorská policie pro přestupky spojené s konopím. To se jako taky nepodařilo úplně prokázat. Ty kódy nějakým způsobem se mění a o tom, že by někde byl kód 420, se nikde nikdo nezmiňuje, nebo respektive ty, co potom pátrali, tak zjistili, že v análech policie se nic takového nepoužívá. Dalším mýtem je, že 20. duben je ideální den pro výsev konopí, což zase. Jednak to nemůže platit po celém světě, to je jedna věc, ani to neplatí po celé Americe a neplatí to ani v jiných částech světa. Třeba dneska je 20. dubna, já žiju, jsem v Česku, ráno sněžilo, není úplně vhodný termín na to teďka ven vysívat konopí. No. A ani nebývá většinou, většinou, když už je v nějakých písničkách něco o konopí, tak je to většinou spojen s květnem, co se jak vzpomínám, na 1. máje, půda úrodná je, a my už to víme, co si zasadíme, tak tam třeba jako, jo, ale že by to byl úplně duben, pokud si předpěstováváte na okně, tak třeba jo, ale ale nemyslím si, že by se to dalo takhle říct, že je to kvůli tomu, že je ideální doba na výsev konopí. Jedna z variant, taky, nebo jedna z, jeden z mítů je, že 420 se ve spojení s konopím používá proto, protože v konopí je 420 chemických sloučenin nebo chemických prvků, chemických látek, abych byl přesnější. No a ve skutečnosti jich tam za prvé víc a za druhý se stále nové objevují a někde není je napsané, že jich se jich neobjeví ještě, ještě, víc a víc, protože spousta jich ještě může na to svý objevení čekat. Takže tohle byly takové varianty, co to být může, co se tak jako říká, že by to být mohlo, ale já si myslím, že ani jedna z těch historiek, který jsem doteďka říkal, není pravdivá a nejvíc pravděpodobná historka, to se nemyslím jenom já, ale si myslí spousta dalších lidí, co tak jsem prohledával internet, tak je to, je to opravdu dost pravděpodobné. A vy si poslechněte proč, protože tahle historka se váže ke státu Kalifornie, konkrétně do městečka San Rafael, který je hlasič, součástí jakvího většího distriktu San Francisco, je to tak jako severo východně od Golden Gate Bridge a na zdejší střední školu chodila partička kluků, no a ty chlapíci se chodili dávat jointy někam k nějaké zdi a zejce anglicky řekne wall a oni si začali říkat valdos, jakože jsou prostě chlapíci od zdi. Jo. No, a Tyhle Valdo se údajně scházely u sochy chemika Luise Pastera a scházely se tam ve 4 hodiny 20 odpoledního času. Proč se tam scházely ve 4.20? Protože to jim zrovna končila škola, tak nějak vychází ty hodiny, že prostě ve 4.20 už mohli všichni být u té sochy jo, a tam odsud jezdili, tam, tady se to trošku jakoby liší, někdo říká, že tam se scházeli, chodili k té zdi, nebo že ta, někdo říká, že tam si dávali džonty, někdo říká, že tam odsud výjížděli na nějaké výlety a hledali třeba konopná políčka, jo, nebo jezdili na nějaký, na nějaký výlety, kam se jim zrovna chtělo a všechno bylo samozřejmě spojené s tím, že kouřili konopí a vlastně používali ale 4,20 je to jasný, prostě, jo. takže už potom nemuseli říkat, ale dáme Jonta, nebo prostě nemuseli vymýšlet uh, žádný kódový označení, prostě měli vždycky ve 4,20 a hulili trávu, takže už potom na sebe jenom, hele, 4,20, je to jasný. Jo. A takhle se to prostě rozšířilo mezi těma, mezi těma, uh, mezi tou partou, no a tahle partička má reální jména, skládal se z chlapíků, jeden se jmenoval Steve Kaper, druhý Dave Reddix, třetí Jeffrey Noel, čtvrtý Larry Schwartz a poslední byl Mark Graevich. Asi těch možná se to nějak obměňovalo, ale já jsem našel rozhovor s jedním z nich a on tam vlastně jmenuje tady ty účastníky a Říká se, že Rediksův brácha pracoval jako bedňák u kapely Grateful Dead, která údajně pomohla ten výraz 420, to označení, eh, rozšířit do povědomí dalších lidí. A eh, asi 28. prosince 1990, tak fanoušci téhle kapely, jo, Zajímavé, že to je v prosinci, No, ale dobře, asi s velkým předstihem. Každopádně fanoušci téhle kapely vyvěsili v Oaklandu letáky, kde zvali lidi ke kouření 420 20. dubna ve 4.20. Takže oni vlastně zvali lidi k tomu, aby kouřili trávu 20. dubna ve 4 20 odpoledne a místo, tráv, místo jako kód pro tu trávu používali 420, protože už to znali od té kapely Grateful Dead. A jeden z těch letáků měl skončit u nějakého Steva Bluma, což byl e, reporter slavného časopisu High Times. A právě High Times o rok později, v roce 1991, otiskli tenhle leták, možná s nějakými úpravami, ale otiskli tenhle leták a použili zase 420 a zase zvali vlasy lidi taky k tomu, aby se zapálili 20. dubna ve 4 hodiny 20 odpoledne, aby si zapálili 420, tedy trávu. Jo. A jelikož ten časopis High Time se hodně populární, tak se to spojení marihuany a toho čísla 420 hrozně rychle šířilo dál a dál. A dneska ho znají příznivci konopí po celém světě. No a my máme v Česku 420 každý den, protože je to naše mezinárodní telefonní předvolba, že jo, máte. 00420 nebo plus 420 a pak je vaše telefonní číslo. A tohle číslo, já když třeba někomu řeknu, někomu ukazu, dávám třeba vizitku někomu, kdo je třeba do nezná českou předvolbu, tak jako říká, si děláš srandu, že máte 420, říkám, jo, máme 420. Jako. Možná to není úplně náhoda, že jo? ale znám taky lidi, kteří v Čechách vůbec nežijou, ale mají český telefonní číslo, protože se jim to přečíslí prostě líbí a chtějí mít to přečíslí, který poukazuje na to, že oni jsou z té konopné komunity a e, chtějí prostě mít to přečíslí 420, protože 420 přečíslí je sexy záležitost pro lidi, kteří kouří trávu. Že? No a e, já nevím, jak vám, ale mě tady ta historka, ještě vzhledem k tomu, že je podepřená vlastně některými fakty a i vlastně vyprávěním jednoho z těch Valdos, tahle mi přijde jako reálná, jako nejpravděpodobnější a ještě když je do toho zapletený High Times, tak mi to přijde fakt jako reálná, reálná možnost, jak se 420 a konopí dostalo do Jednoho, do jednoho ranku, prostě, prostě to takhle spojuje. No a jelikož dneska, když já to natáčím, je 20. dubna 2023, tak já mám dneska přednášku u příležitosti toho konopné, mezinárodního dne konopí v Botanickém ústavu při Akademii věd, kde budu vyprávět o tom, jak se konopí pěstuje a, a, a jaké jsou je jeho úskalí toho pěstování. A jelikož to je prostě dneska odpoledne, tak já se s vámi teďka musím rozloučit a e, sledujte moje sociální sítě, e, sledujte můj YouTube, komentujte, e, sdílejte až jistě povědomí o konopném podcastu a, e, jak už jsem vám říkal na začátku, Řekněte to svým přátelům, prostě svým známým. No a já se s vámi těším na viděnou buď o víkendu v Ostravě na Konopexu, no a nebo se s vámi těším u dalšího dílu Konopného podcastu. A vy se do té doby mějte krásně. Ahoj.